Opa. Opa čipa, už jsme tady ty stavby. Velkou talianské prostředí, kde vlastně máme zapetou směrovku, člověče. Kde vlastně do Rici. A musí tam být každý. Ojoj, ten stlup. Nevejdem. Vejdem. Hejter mi sa nikdy nekašľal, je to farmingový král. Takže nás do zavrací. Vítám vás u, nedá se povedať, že nové mapy, protože ta mapa je už starší. Vyšla, nevím, či ne minulý rok v júli, táto mapa. Ale keď jsem ji viděl, tak jsem si povedal, že určitě bych si chcel na ně zahrát. Protože ta mapa je terénovo hodně blízká Chvojnici. A popravdě jakože celkem mě zaujalo to, jak to pěkně vypadá ta mapa. To prostředí je úplně nádherné a je to hlavně z Talianska. Já Taliansko mám rád, protože je to prostě krajina, kde mají výborné vína, přírodu tam mají nádhernou a tady táto mapa mě, říkám, hlavně zaujala tím, jak vypadá. Zaujalo mě hlavně to, že vlastně máte tady krásné veliké kopce, které prostě stojí za to a hlavně ta samotná příroda, že prostě fakt vypadá to úplně peckovo ta příroda, takže jako za mě osobně určitě ano. No a na této mapke bych chcel strávit co nejdélej, tak jak na mapke Chvojnice, ale na mapke Chvojnice bude update, takže tým pádem ta let's play séria se musí trošku upravit na té mape Chvojnice. Takže tam se bude trošku jinak začínat. Ale hlavně jde o to, že vlastně na této mapě se mi hodně líbí jedna věc. A to je ta, že ta svahovitost je prostě brutálně reálná. A je to hodně jakože perfektně spravené, a i ty města jsou tu krásně porobené. Vinice úplně, ty kokos, to je petelica, prostě paráda, úplná paráda, ty kokos, takže jako za mě osobně určitě táto mapka je perfektná. S tím, že máme na začátku dvě políčka pšenice, kde budeme je začínat. No a já osobně jsem rozmýšlel, že nakolko ty políčka, jedno má 1 hektár, druhé má 1,5 skoro hektára, tak by nám tady úplně v pohodě by nám tady stačila ne 516, ale úplně v pohodě by nám tady stačila 514. Z tu největší lištu, z tu 507 by nám to úplně v pohodě stačilo. Jedna 514 úplně na pohodu, ne táto modrá, ale ta druhá, s tím, že máme tu možno takéto zásobníky si dát, 2800 zebereme, design si dáme, protože potřebujeme rozrušované drtič. Druhý design máme co? Co máme druhý design, ukaž. No, tady si můžeme dát farbu, my si dáme zelenou, protože tu mám najradšik. Barvárávku žlutá. To je ideálna kombinácia. Tak, ten si kupíme, k tomu si kupíme tu největší lištu, tu 596, tady je, že u tohoto, že je 514, no že ale toto je tež na 514. Takže táto je tež ideálna. Ukaž táto, ale točka, to je trošku jináčí zelená.
To je trošku jináčí zelená. To je 4,2, 5,7. Počka, není 566 na... Ne, tam je 536, tam je dokonce 6 metrovka. Tak jak to, že tady je ono? Tady je 5,7. Nevadí, zebereme tu 5,7, hotovo. A necháme to... Já bych ho nechal modru, aspoň bude pěkné. Aspoň trošku jinačí. Tak. Render design si dáme též. Koupit. Tam si kupíme vlečku. To je ta 6 metrovka. Tu si dáme zelenou. Se žlutýma kolama, tak. No a na odvoz od kombajna, aby se nám dobře vozilo, tak ideálna věc bude tady vlastně ta buď HVčka, alebo tam je MBPčko, ne, MBPčko to je na jináčí věci, ale ideálna bude buď BSSO, že bychom si dali tu 9 tonu, to je ideálnější. To bude ideálna, to 9 tona. No a plus my můžeme ještě si tady koupit Majoríka a s Majoríkem budeme robit také menší roboty, také ľahší práce, no, že dajme tam nějaké roztrásání sena, zrabování a také věci, alebo do vinohradu ho zebereme na také baraké roboty, no. A to budeme používat ne 7.7, můžeme 7.7, no, tam 7.7 turbo a 7.7 tam je rozdíl 8 koní, takže zabereme normálnou 7.7, která má 73 koní. A tu si dáme na kontinentálky kolesa, že míta se tu nejsou, což je škoda. Dáme si pěkně veliké s závažím. Dáme si tam dlouhé lapače. Predné blatníky necháme tak, jak jsou. Kapotu si dáme pěkně s vysokým sáním. Řada UR1, kabína 62, výfuk necháme taky. No, můžeme si dát tento je krajší. Design bychom nechali normální, maják, jasnačka, upevňovač žádný, protože my potřebujeme vpredu závaží a ostatek už neriešime. Takže už nemáme co nabarvit. Nějaká designová barva, to nabarvím maximálně strechu, takže to se neoplatí barvit. S tím, že stroje, co budeme používat, tak jsou stroje, které mají hlavně upravenou pravodovku, takže jsou VIP, nejsou pro nikoho, jsou jen pro nás, pro náš tým. No a na sbírání bereme tady tohoto fešáka krásného, tady tohoto holala. Doufám, že je tady něco na seno a na slámu, nějaký bazmek. Dobré, v prvém radě si necháme naštartovat, než se nám zahraje trošku motor. V prvém radě si zabereme kombajna. To zabereme jak prvého. Zabereme ho na pole. Nech můžeme jít žať a žrať. Nech fungujeme. A hop. No a lištu nezapojíme, dobré, tak ho zapojíme z této strany a ona se uchytí sama. To funguje tak tady ve farmingu. Je to sice nereálné, ale je to tak, že vy když už zapojíte i od táto, tak ona se sama dá tak, jak má být. To je taká sranda, že vy tady vypojíte, teraz takto. Chytí trigger, bum, a je tam jak má být. Jak má být, žádnej hejt.
Tak, jak obchod celkem taky designovo vytuněný. Úplně fajnovica. Jinak ľúbi sa mi tu jedna budova, tá jakože fest zaujímavo spravená. Tá jak futuristicky vyrobená. A to je tento obchod, ten má úplně ty kokos také zaujímavé tvare. Úplně fakt, že zaujímavé ty kokos. Úplně haluzně to vypadá ten obchůdek. No a na našu farmu sa my dostaneme v Čilotáto kade. Ukaž to. Jsme tady na 72 i máme farmu tady hore, takže musíme jít po hlavnej cestě a posledná doprava. Takže posledná doprava. A o 9. odbíja zvon nějak skoro, ne? A to má iba trojku. Force Freed má maximálně trojku kvalita, nemá nic více, jdeme 20. To než tam dojedeme, ty vole, to budu Vánoce. Ale nevadí, aspoň se můžeme kochat přírodu. To je aspoň to krásné, že se můžeme kochat přírodu. To je aspoň to. Můžeme se pěkně přírodu kochat, je to krásně spravené. Celá mapka úplně petelica. Co se týká té mapy FS25 Deutschland Extension, tá osobně sa mi tež hodně ľúbí, ale nevím, no, táto mě tež celkem zaujala, protože jsou to aj některé prvky, které mám aj já, dajme tomu aj tu pěkně spravený járek. Já tež mám v mapě oný járek spravený, sice tam mám aj vodu, tady voda není, ale to nevadí. A hlavně ta příroda, kámo, to je úplně ty kokos. Kopečky, to je úplně parádičky, to jako, toto sa mi hodně ľúbí, že fakt ty kokos, ta príroda je nádherná, nádherně spravená a jakože aj ty cesty jsou krásně porobené, všechno je to krásně dodekorované, to je ty vole petelice. To jako fakt vypadá to nádherně. A je to, povedzme si na rovinu, já jsem prechádzal mnoho map, jsem se díval, táto mapa jediná mě prostě okouzlila. A okouzlila mě z toho důvodu, že fakticky ta příroda je tady nádherně spravená. Je tady prostě kopu, oných kopů, prostě kopečků, je tady kopu krásných míst, jak jsou nějaké lesné cestičky, nějaké polné cestičky. Prostě úplně nádhera, to je jako fakt je to tady úplně perfektně spravené a typujem, že ta mapa Deutschland bude takisto spravená, tež tak krásně, ale říkám, ono, táto mapa mě zaujala hlavně kvůli tému, že je tady ta nádherná příroda, to je jako ta příroda, já mám rád mapy, které mají nádhernou přírodu. Nemusí být nějak prečačkané, ale aby ta příroda prostě tě chytila za srdce, že prostě fakt je to něco, co se ti bude brutálně líbit. A povedzme si na rovinu, táto mapa, keď jsem viděl aj trailer na tuto mapu, tak je, koukám na to, koukám, cože, proč jsem tu mapu dávno nehrál. Ono je sice pravda, že já hlavně jsem zaměřený na chvojnicu, protože na té mapě pracujem a prostě nemám čas sledovat nějak moc jinačí mapy, ale jako kámo, jak sa směje, kdo chce, že tu mapu teprve teraz hrajem skoro po roku, ale treba zohľadňovať to, že já hlavně prostě sa venujem farmingu. To je právě to, že já hlavně prostě venujem čas svojej mapě a potom není čas na ostatek. To je právě to. Že jako, kebych nevenoval toľko času farmingom, tak bylo by to úplně o něčem jinším, ale
Já v oblasti farmingu hlavně sa zamerávám prostě tej svojej mapě, tým pádem nemám čas sledovat jinačí mapy, tým pádem nemám čas testovat mapy jak kedysi. A tím pádem mi takéto věci unikají, takéto krásné skvosty, které jakože úplně petelice za mě osobně, to jako táto mapa plná paráda. My už budeme odbočovat doprava. Doprava na takovou fajnou úzkou cestičku. Parádnu, tady si možno světla hasnout. Už nás nebude nikdo pokutovat. A toto je kámo, toto je tak nádhera, kámo, kebych vypěl prostě, tak to vypnem hud, kámo, vychutnávaj. Prostě kámo, vychutnávaj ten krásný, to je prostě nádhera sama o sobě, to je úplně petelica. To je prostě něco, co fakt jakože to fakt chceš, kámo, to si zahrát a potom to jako fakt chceš, pardon. To je úplně nádhera, ty brďo. A my máme dvě cesty, buď pojedeme tady to okolo jedné farmy, což můžeme to prejet okolo jedné farmy, která tady je. Aspoň si ukážeme zároveň. Nebudeme na něj fungovat, ale si ukážeme, to je tež nádherná farma. Úplně petelicová. Nádherná. Ono právě, že celkovo to prostředí, vidíte ty kopečky, to je prostě úplně wow. To je... Říkám, škoda, že jsem tu mapu neměl čas hrát ještě minulý rok, keď to byla novinka. Což je veliká škoda. Kdybych na to měl čas, keď to byla novinka, tak by to byla úplná petelice, to je jakože fakt. Ale tak nebyl na to čas, protože člověk řeší svoju mapu. Opa, čipa, už jsme tady bukli. Chtěl jsem jet cestu farmu úplně. Tady nějaká bučná cestička, zkusíme prejet takto naskrz, doufám, že se tam nesekne. Doufám, že tam prejedem cestu farmu. Nebo ten cestu farmu len prejet a prejedeme bez problémů. Chcem vám ukázat, jak je krásná ta farma, to je parádně krásná. Tady jsou vlastně ovečky, tuším, na této farmě. Mně se brutálně líbí, jak to krásně spravené celé, to je úplně nádhera. To je jako fakt, kámo, aj ty stavby, ty talianské stavby, to je prostě krása, nádhera, to je jako... Já mám rád aj talianskou architekturu, aj celkovo talianské prostředí, kde vlastně máme zapetou směrovku, člověče. Kde vlastně dorici, aj olivy rastú, aj hrozné otát, parádne, takže jako keby měl někam na dovolenku, kdyby někdo říkal, že hej kámo, kam chceš jít k moru? Do Talianska. Nikde nedělám do Talianska, protože Taliansko je nádherná krajinka a prostě ta příroda tam stojí za to. To je jako fakt, to je úplně nádhera. Sice většinou lidí se trepe Chorvátsko, do barejaký rytí, ale já bych nešel do Chorvátska. Já bych šel do Talianska. Mě Taliansko blíží. Mně je blížší Taliansko než nějaké Chorvátsko, kde je každý vtrepaný. A musí tam být každý. Ojojojoj, tady je to úzké, člověče. Co je? Nebodaj jsme se sekli, ty kokose. Ty vole, to neprejedeme? Kam už nesranduj, keď New Hollandem to prejedeš, tak to musíš prejet aj Forshitem. No, ty vole, tak to neprejedeme potom. Ty vole. Si robíš srandu, ne?
Nesranduj toto, že to Ježišmarja, ešte kúštek, poď. Poď, pištafár. No, zubečku, nechytaj sa toho. Oj, ty vole, tady hned plot. To si robíš riť? Ty vole, jak sa tady má vytočiť? Moje nervy. Ty vole. Taliáni. Jak tady kurňa jezdíte, hoši? Já sa tady nevytočím, ani za prd. Já jsem tady v ryti. Já jsem tady v prdeli, kámo. Já se tu nevytočím nikam. Počkej, doprava se vytočí, doprava. Tak, doleva. Čil doprava plný. Tak. Jak se tu musíme vyvrtět, ty kokos. Tak a včil doprava plný a poj, pišta, poj. Jo, dobré. Vyriešené. Kámo, toto sú ináč náročné presuny. Ty vole. Toto si robíš prdel z mňa, ne, kámo, že takto sa budeme náročne presúvať. To nesranduj. To je ako... Kamaráde, to bude inačí hardcore. Toto tady bude inačí sranda ešte. Toto tady bude ještě jiná halus, ty koks. A najmä ta druhá rola, ta je v jakém prudkém kopci, člověče. To zrovna se, no ne, to bych z líštu ani tady se nedostal, ty kokos. Jako kdybych išel z hlavnej cesty, tak je to jednoduchší, ale táto odkád jsme jeli, ty kokos od tej druhé farmy, ty kokos, to člověk se nevejde nikde, nikam, nic. Hotovo, konečná. To jako jste úplně v prdeli. Já doufám, že se včil z tu lištu vejdem tady mezi ten plod a mezi ten stlup. Nevejdem. Vejdem? Nevejdem. Do rytě! Já jsem si měl tu lištu prevez až hen tam. Do prdele. Sakra. Momento, pojď, prejdeš to. Ne, tam už jsme na plotě, ty vole. No, ještě kůštěk. Ty vole, to jsme v prdeli teraz už úplně. To jsme už teraz, jak bych to měl tu menší lištu, že bych nebyl no ne, jako jak se říká hamoťák, nezebral si to velikou, tak by se dalo v pohodě, ale jsem si bohužel zebral tu největší lištu 514 a máme tu problém, já jsem to začínal na té druhé ruli, ne na té. Pachastlu, trc do něho. Tak musíme začít bohužel na této roli, no. Nemáme na výběr. Počkej. Kde jsem měl nastavený pokos slámy? Tady ne. Tak já nevím. Dobre, už to máme. Takže pšenička. 14% vlhkosti, to se ještě dá. Dobre, dáme mu curse plajáka, curse playis. Že on cúva. Nesranduj, že cúva. Ne, necúva. To zavedl, jakože
Jakože trošku to dostává záhul. Počkej, já jsem to měl nastavené něco, že onem. Že máme kolečkem zapět šipku u Carsplaya a proč to nefunguje? Cepečko. Spustit miniguj. No, aha, to je problém. Ne, toto ne. Spustit miniguj, to ne, to potřebujeme šipku. Potřebujeme šipku. Toto potřebujeme, tak. My teraz potřebujeme zebrat ZTSO s vlekem. A to se může stát, že skôr bude asi Seren 2 vozit a ZTSO bude vlastně sbírat, protože vidíme, jak to bude zvládat. Ještě se musím podívat, jestli tady někde stoch, ty kokos. Ale asi to zapojíme takto, toto bude rozumnější varianta. Takto to bude rozumnější varianta, lebo pochybujem, že ta 7.7 to zvládne. To skůrej bych povedal, že ta 7.7 s tím zaplače. S tím horalem. Skůrej než s tím oním, než s tím vlekem. Tu 9 tonku. Ale tak máme výhodu, že máme reálnou prevodovku spravenou ode mě. Aj v ZTS-ku, aj v tento Majoríku. Sice od autora na to povolení nemám, na tuto 7.7, ale je to len pro naše účely na servery. Nejde to verejně ven, takže tím pádem to nerieším. Je to čisto len pro náš server upravené, takže to nerieším. Tak, zabereme to tady po hlavnej cestě a valíme 35 a dávaj. Hoď ta výšta, krivá líšta a dávaj. 35 valíme a jedeme. Doufám, že se vám táto nová séria bude líbit. Než tam nahádžete co nejvíc palečků. Je to něco zajímavějšího než ty zakázky z té chłodnice. Protože dá se povedat, že to byla taká celkem nudná séria. Ty zakázky z našeho serveru. Protože tam mám v pláně rozjet normálnu sériu na mapě chłodnice V2.1. Protože V2.1 je najnovší verzia. Tí, co jste člené, už dneska večer na streamě uvidíte V2.1. Tí, co nejste člené, tak toto vidíte až po ten streamě, takže jste V2.1 už na streamě viděli, lebo toto video natáčím v nedělu, no a vy člené ho máte hned v nedělu k dispozici a tí, co nemají členstvo, ho mají k dispozici až v pondělí. No a my už máme plný kombajn. No, že než my se tam dotrepeme, tak to chvílečku trvá. Protože 7.7 nejede. Jde 100 km za hodinu, ale je 35. 162 jde též 35, takže treba si počkat. Než se tam dotentujeme, tak to chvílečku potrvá. My teraz nepojedeme tu jistou trasu, my pojedeme inačí trasu. Pojedeme jinokade. My nepojedeme cestu farmu, ale my pojedeme normálnu cestu, kde jsme měli jet. Což znamená, že my sice odbočíme doprava, ale pojedeme potom rovno a odbočíme potom doleva. Čiže na té prvej križovatke, co tam bude, nepůjdeme doleva, ale půjdeme doprava a potom na té další půjdeme zase doleva. Takže teraz tady máme križovatku, tady půjdeme doprava, naše směrovečka vpravo.
Tak my jedeme doprava. No a teraz my vlastně pojedeme až na tu křižovatku, která jde k farmě, ale nepůjdeme doleva na farmu, ale pojedeme rovno. Pojedeme normálně prímou čáru rovno, alebo doprava to je, rovno to je na mapě. Takže pojedeme rovno a tam potom máme odbočku doleva na našu farmu. Jak čudem se, že jsou tu títo pardon, títo ploty, lebo to strašně ty vole jakože zavaďá ty ploty. A nevím proč, to tam někdo dal, ale bohužel to tam je. No, ti teda i pojedeme rovno. Jsme tady zabáčali a pojedeme rovno a tady někde dále bude odbočka. Tady někde bude odbočka, tady je odbočka doprava, ta nás nezajímá. My jdeme ještě včilu rovno, furt. A tady bude za chvílečku odbočka doleva, aby jsme si dojeli k naší farmě. A toto je právě ta krajina, která se mi brutálně líbí. To prostě vypadá nádherně, jak se patří. To je, kámo, úplně petelice. Tady pojedeme doleva teraz. Tady teraz doleva a dojedeme k naší farmě. To je lončo, to je lončo. A nás zase vinice, ty vole, tady těch vinic. Nespočet, kámo, nespočet vinic. Ciko. Já jsem si myslel, že to je na jednom místě ty vinice. Ty vinice jsou tady všade, ty kokos, to je jaká halus. To sami líbí, tady jazerka nějaké malunké, porobené. No. A akurát jsme blízko kombajnu, takže hned to tady zebereme doleva. Zaradíme tam trojec. Napneme predek, tak a valíme. Ej, ale já jsem mu zapomněl nastavit jednu věc. Já jsem mu zabudl nastavit jednu věc. Toto zastavit při vykládání. Dobre, je vysypaný, takže můžeme valit. Tady můžeme zetora hasnout. To necháme tady. 114 to může valit dále sama. Asi zeberem potom oného motorku a půjdeme se povozit po mapě, to je fest nádhera. Počkat, já se musím podívat, jestli tady nějaké sivo na slámu, člověče. Jestli tu máme kde sypat slámu, protože jestli tu nemáme kde sypat slámu, je to všechno na balíky, tak nám to nepomůže, to je úplně zbytečné. Tady je co? Manage point, to je co? Uložiště je prázdné. Tady máme uložiště na zrno. Takže tady máme na zrno. Máme co, dáme parkovisko. Tady hore je co? Auto storage output. Input output. Takže 250 balíků, takže to je na balíky, ty koky. My máme co? Animal unloading. Ale můžeme to ne, můžeme tady pěkně slepičky, takže koupíme 2 kohoutů.
A 28 starý, ne počkat, ne 28, dáme 20. 20 starých a 10, teda 8 mladých, tak. Tak, máme tu slepičky. Hehehe, ty koky, to je pěkné. To je jaká halus, my to můžeme takto pěkný slepičky. Ty co se tu rozhondíváš, ty vajčáku? Dávali jsme kohoutu 2, takže nech jsou slepičky dobře obospodarované. No a kde se jim tady dává? Aha, unloading animal feed, takže tady se jim dává žrádlo. Super, bude z nějaký rozbitý Fiat starý. Se jim dává žrádelko. Tady co? Manage point. Aha, to je místo na prezlečení. Aha. A místo na prezlečení. A co tu ještě máme? Máme místo na spání. Sleeping point. Ty vole, jak krásný výhled od táto. To je nádhera, ty brďo. To je nádhera. Úplně krásně porobené, ty vole. Úplně nádherně to vypadá, ty kokos, to prostředí, to je prostě úplně ty kokos, to tady bych chtěl jít naživo. Do takéhoto prostředí bych chtěl jít naživo se podívat, ty kokos, to je nádherné. To je úplně petelice, úplně šupá, ty kokos. No tak nádherně vypadá, ty brďo, že fúha. Úplně krása. Úplně krásné prostředí, ty brďo, fakt. No ale tu slámu jsem nezjistil, kam můžeme dát. Takže slámu na balíky, ty kokos, to je trošku problém na mém balíkovač malý, ty koky. Ty brďo, fakt ti vravím, no ty koky. No ty kokys, my nemáme balíkovač, to je trošku problém. Trošičku problém. Já je motorečku. Je bych dal karmínové barvy, tak to je nádhera. Sedánečku do kožené barvy. Nádhera, ty vole. – 180 km za hodinu. No, by stačilo 90, úplně pohodičky. Tak, můžeme se prejet trošku. No ale co s týma balíkama včil, ty brďo? My tu nemáme žádný taky parádný starý balíkovač, že je tu chujovinu ze základu. Já jsem očekával, že se to bude dát sbírat ta sláma. Že si spravíme nějaký stoch tej slámy, ale že to jedině, že bych fakt robil reálný stoch, ale to kde zase ho člověk spraví ten stoch slámy, když tu máme málo místa. No nic, musíme zabrat ten malý škaredý balíkovač, bohužel. Ach jej. To je ten balíkovač, co jsme dělali na Agri Show, to je on. To je on, tento jsme dělali na Agri Show. To je ten humus krpatý. Bože. No ten jsme mohli tahat klidně až za 70. Takže sběrací osa nekoná. Jedině, počkat, já tu mám nějaké modované stavby. A tam asi na slámu nebude, člověče. Já tu mám něco modovaného. 150 000 štrávu. To mám modované. Počkat, to je na 150 000 litrů slámy, do nasenu na slámu. Hej, hej. To také bychom si to měli kde postavit, kde do přístrešek, tak máme kam dát vlastně slámu.
Tady na té vedlejší farmě by už možná že něco bylo na to, ale to nemáme, máme jen tuto farmu. Tady už pozemek nevlastníme. Kámo, čo tady vyrežeme pár stromčeků, aby jsme to mohli mať, no ne, tak. To se nám to nikde nevejde, to je ten problém. Nikde se to tu nevejde, ty kokos. Já tu nechcem na balíky, já tu chcem ono, já tu chcem prostě na toto naseno. A keby jsme dali toto někde na okraj toho pola, tam už pozemek nevlastním, do prčic. To je trošku problém. Tady máme už trošičku problém, že ono by se to dalo postavit, ale nemáme to kde postavit. To je trošku problém, že dalo by se, ale nemáme kde. Tím pádem asi zainvestujeme do nějakého ještě pozemku. Vidíme do kterého a tam bychom regulérně bychom si tam postavili ten seník. Slamník. V našem případě slamník. Tady na této farmě se zkusím podívat, co tu je. Tady pekárně dokonce. Tady pekáreň. Protože farma nakryje pekáreň, ty kokos, to si robíš srandu, ne? No a tady jsou nějaké ovečky, se mi zdá, také něco, no. Lancia Stratos, holder. Martini Racing. Magnet Marelli. Castrol. Ty pěkně. Či nějaká garáž. No a tady dole jsou nějaké ovečky, tuším se mi zdá, no. Tuším ovečky, no to nám nepomůže, lebo ani tady se nedá tím pádem skladovat sláma. Cikoky, kde bychom to postavili? Máme kam? Tady tato farma vypadá tež zaujímavo celkem, ale jako... nám tež moc nepomůže. Jediné co je to pekárny na té farmě. Nějaký výkup je tu dokonce. Na farmě to je prodajní bod, to nám nepomůže. Nám by pomohlo, keby tady byl nějaký kůštěk volného priestoru, kde bychom si mohli ten slamník eventuálně postavit. To byl úplně parádička. Hodně by nám to pomohlo, že bychom si tam mohli prostě někde postavit. Takže to bychom museli expandovat tady na tuto 6 rolu. A tady by se to dalo postavit, tady je placu dost, takže zase upravíme z tého políčka, to je trošku na nic. Máme tu ještě nějaký poblíž pozemek, kde by se dalo stavět něco? Co je tady? To je nějaké vinárstvo, ne? Co to tady je? Atala agroturistika. Co to je, ty vole? To se jako dá koupit? To se jako dá koupit tady? Toto, Atala agroturistika. To bylo nějaké na prespání, nic jiného. To byla nějaká prespávačka podle mě. Tady možná jen prespat a hotovo. Dobré, nic zajímavého.
Počkej, tady jabloňový sad, kámo. Hej, hi, hello, to jsou jablůčka. Tady jsou jablůčka normálně, člověče. Máme to kůštěk od naší farmy. Člověče, tady vypadá špatně. Tady nemáme nějaký plácek. Nic tady není takového zajímavého. Je hrozné víno. Ty kokos, my nemáme kam postavit ten slamník. Problém, tady máme nějaké jezerečko, ukaž to. Brčálník, zabrčaný. Taký zabrčaný brčálník. Ciko, kino, co včilství? Co teď s tím? Co s tím urobím? No nevím, tady by se dalo někde, tady by se dalo postavit, ty vole. A to je pozemek, který je prázdný, ten se nedá ani koupit, ty vole. To je pozemek nikoho, to je naprd, to je ty vole, akorát pozemek, který by byl ideální, ale ne pozemek nikoho. To si dobíš srandu, kámo, to si dobíš srandu toto. Takže bychom si vybrali špatnou farmu, že bychom si vybrali špatnou farmu na začátek. To nesranduj, kámo, to ani ze srandy ne. Co tu máme? Skladiště. To je co? Silo Kolnago. Jak je v tom rozdíl? Jaký je v tom rozdíl, že skladiště a silo Kolnago? To je ta jistá budova, ty kokos. To je jedna a ta jistá budova. To je jedno a to jisté, nic jiného tam není jináčí. Prostě jedna a ta jistá budova toto. Rád, že to je trošku dost bordel bar jakého. Nevím, co s tím. S tou slámu. Tady to nemáme dodat. Ten slamík. No to ani veliké není ten slamík, to jako zabere fakt len kůštěk, ale zase nevýhoda je, že člověk nemůže brát z onoho, nemůže brát z žádného políčka, nic, to je o ničem, že nemáš to dát. Ty kokos. Dobré, to už poriešíme v dalším díle potom. To už nebudeme řešit tento díle, to už budeme řešit v dalším díle. Takže jestli se vám tento díl líbil, tento pilotný, tak tam nezabudni pacnout paleček hore, jo. V druhém rádě pacni tam odběr. A v třetím rádě, jestli nemáš ještě člena, šupem ho tam dát, šupem si dát člena, aby si dělal další díl skůr než ostatní, jo. Jdi si tam zakupit člena zaječko a budeš to mít skůr než ostatní. Takže já to ještě tady jak porieším. Pardon, já to ještě tady nějak porieším, uvidím, co s tím vymyslím. Něco určitě. Něco určitě. Možná, že vyměníme farmu. Protože na této farmě nejsou ani kravičky, tu jsou len slépky, nic jinšího, člověče. Nic jinšího tu není, len toto. Což trošku na prd, no. Takže keď se podíváme, tak farma Kolnago má len slépky, Pinarello má
prasátka, ovce a dílňu a silo. No a Fattoria Bianchi, tam má všecko, tam má bioplinku, kravičky, koníky, slepičky, dílňu, spání a silo. Ale to je trošku inačí farma. To je toto, Castelluccio. Apartment Castelluccio. Ne, kecám, to je tady toto. To je tady táto farma. Ale ne, není to ona. Já vás naschvál natahujem, to je táto farma, Cčko. A to už je veliká farma, kámo, to už by bylo moc pro nás, to už by bylo moc veliké sústo. Orio Bianco, Tradizione Sapore, Cacefizio, Orio Bianco. A to by možno nebylo špatné, člověče. Možná by to nebylo špatné, tato farma. No, tady už by se dalo lepší hospodářit, člověče. Tady už to je větší. Tady už je to větší, člověče. A o hodně větší, ty vole. No možná, že budeme expandovat skůrej sem. Asi skůrej sem. Tady máme kravín, máme tady všecko, co potřebujeme, takže jako... Já osobně rozmýšlám, že možná, že budeme expandovat sem. Lebo říkám, tady je to více, kámo, tady je fakt, jakože tady máte tady je kravín a je tady toho hafec, takže jako uvidíme, no. Zatár bych to nechal tam, kde to je a uvidíme, no, uvidíme dálej. Každopádně nezapomeňte sledovat tuto sériu, nezapomeňte vychvalovat videa z této série. Každému, komu se video líbilo, tak nezapomeňte pacnúť za prvé paleček a za druhé video vychválit. Treba video aj vychválit, aby mělo co největší hype. Jop, tak se mějte krásně, píšte básně. A kdybyste nás chtěli nějak podporit, na streame Superchat alebo Paypal. Jop, majte se krásně, píšte básně a čus. Smolu som nie jedenkrát ochutnal, niečo mi hovorilo, aby som sa nevzdal. Ale ja viem, kto naozaj som, nepadnem na zem ani pred hejterom. Som šťastný za všetkých vás, stojíte vždy pri mne zas. Ale ja viem, kto naozaj som, nepadnem na zem ani pred hejterom. Som šťastný za všetkých vás.